Jedeme z vesničky Mandré do vesničky Kolan a jedeme tam na Feštu Síra. To je takový festival síra, který tady vždycky bývá na ostrově Pak ke konci turistické sezóny. Letos se koná 30. srpna, což je právě dneska. Tak my jsme teďka úspěšně tady přijeli do vesničky Kolan a jdeme se podívat, co tady mají. Tady je taková moc příjemná atmosféra, taková pohodová, taková doslova rodina. A největší fronta je tady na buchty. Užívačemo večera s vrhunskim sirevima najpoznatijih sirana s otoka Paga te sirevima obiteljskih gospodarstava koji ga već godinama proizvode po tradicionalnoj recepturi, ali i ostalim delicijama naših proizvođača te autohtonim suvenirima. Kolan je centrem gdje se vlastně vyrábí pašský sír a festival síra je o tom, že se i zkouší sír. A my teď jeden sýr vyzkoušíme. Pozdrav, dobrý večer. Ochutnáme sýr. Ovo je velebijan měšaný ovčí i kozí sýr. Náš paški sýr, čistý ovčí sýr z otoka Paga, limitirané proizvodně, zaštičený proizvod, 4 měsíce starý, 12 měsíce starý. Osim njega proizvodimo sirane Gligora i druge proizvode. Naš najnoviji sir je sa konopljom, morate ga probati. Da, probat ćemo sa konopljom. Sirana Gligora, najpoznatija sirana u Kolanu i otoku Pagu. Teď jsme přišli na stánek, kde se nabízí pašská sůl. Pašská sůl je originální produkt z ostrova Pak. Jak je sa paškou sůl na Pagu? Poznáte po svojej čistoči, da, o tome, što je bijela, prirodno bogata mineralima i što solana Pag proizvodi 70% soli na tržištu Republike Hrvatske. Znači, od naših proizvoda možete vidjeti ono s čime smo, ajmo reći, najponosni, paški solni cvijet, koji se ručno pere, suši se na suncu i najzdravija vrsta solje. Ne utječe na podizanje krvnog pritiska i tako, ne stavlja se u kuhanje, nego isključivo na završetak. Sol sa začinima za meso, ribo, ovo je, to je naša sitna sol po kojoj smo najpoznati, ovo je krupna sol otoka Paga koja se isto ručno, ovo je za mlinac, tako je. Hvala vama puno, hvala vam. Vama dobro ide. Da, i hvala. Fešta od Sýra v Kolanu je v plném proudu a ještě v 10 hodin bude program, kdy nastoupí Grupa Dalmatino, to je hudební skupina Dalmatino. To už bude tma, to už pro vás nenatočíme, ale jistě to bude zajímavé. Pokud byste byli takhle tady na tom ostrově a v Kolanu v tomto čase, tak si věříme tomu, že vás to bude bavit minimálně stejně jako nás. Tím se odsud loučíme z vesničky Kolan na ostrově Pak.